Niko? Nevím, jestli chci hrát Niko. Je pravda, že jsem si je koupil, ale chtěl jsem si zahrát ještě něco jiného. Tak strně. Jako, je pravda, že Pantheon má point click stun na Katarínu? To je pravda. A nevím, jestli po včerejšku je nejlepší nápad to tam dneska posílat znova, jako. Ale tak proč ne asi, že jo? Je to tam ten point click stun. Včera jsme to trénovali na nečisto, dneska to půjde, hele. Včera jsem s tím prohrál 5 her, nebo 6, vlastně 7, a to nevadí. Dneska to bude lepší. Když počkej, to je Katarína na topu asi. A to nevadí, ten stun je dobrý i tak. A do Cassiopeia je Pantenol Rip, já vím, no, to je counterpick. Já jsem to hrál několikrát, Cassiopeia je hrozně dobrá do ní. Že on vždycky, když tě blokuje tím štítem, tak mu dáš účko a on má stun, že jo? Chichi. Galio na topu? To jsem nevěděla, ani nepamatuju. Proč ne? Máme AP damage, když někam skočím, tak on bude skákat za mnou. Nebudu v tom samotnej Svarta teďka, máme Zeka a Pantheona, že jo? Jestli na botu budete v klidu chillovat a najednou tam přiletí spír a přistanou tam tři lidi. To si myslím, že bude fajn. Já si dostanu genka umřu, ale tak to je cena za to, že hraju Pantheon, ano. Přesně jak jsem říkal, dostanu genka umřu. A on nemohl jsem s tím nic dělat, mohl jsem pingovat junglerovi o pomoci a on by stejně asi nechápal, co tím chci říct. Counter gank? O té zemi jsem nikdy neslyšel, kudy se tam jde? Však už to známe. Škoda, měl jsem to dát ještě tomu Hecarimovi! To je ono, já jí můžu zabít v podstatě kdykoliv. Dobrá práce, šéfiku! Nádhera, je to šikulka. Mňau, hopsajda! Že nemá flash. To je super! Ten Pantheon nemá životy! Jo, cítil jsem to tam, no, ale nebyli jsme tak dobří. Doběhne Katarína, tak si to užijte potom. Už je tady. Ulala, tak to bude tasty. Shit. Dostáváte bídu zase. Tam běžím, jako tady je někde Jhin, že jo, v enemy jungle. Nemá flash. Pěkný Štěpánko. On narušil muž. No, pro jistotu flashnu. Jsem si chtěl být jistý. Jsi to? Ne. Komi. Jsem si nevšiml, že nemám Ečko ještě. Jinak bych byl v pohodě. Kdybych měl Ečko, tak jsem úplně ready. Že já potřebuji buď stun nebo Ečko, abych přežil ultimátku. Jakmile ani jedno z toho nemám, tak ta Katarina si řekla: "A, on využil spely, čas zaútočit." A byl jsem v prdeli. Třeba si teď bude myslet, že je silnější než já. Aha. Aha. I'm having fun, but what? Zajímavé, jestli ten Alistar bude hrát i bot? A nebo jestli se rozhodl, že už prostě mít navždy, jako? Ty pičo, tak ten mě obehrál, ale já jsem píchnul voj vidličkou obráceně. Taková krásná 1v2 s Shadrownem, vyblokuju celou ultimátku, vybej tím spely, to, že tam zase byly tři, teda nechápu, že tam byl, ale to jsem věděl, ale že tam byly tři, kurva, to nevím, teda jako dobře. Poprděle teda. Jsem docela postrál. Máme tu Cassio. Cassio je mrtvá. Hmm.
Háď. Hehehe, troubové. Schválně točil tím štítem v obráceně, pak mi došlo, že to vlastně nic nedává, když to točím v obráceně. Jestli jsi někdy hrál Pantheona, doporučuji se na tenhle stream moc nedívat, jo. Já jsem furt trošku jako mimo, víš. Ale není to jako, že bych se nesnažil nebo tak, jo, jenom jsem furt jako, mám... Hejme tomu, že mám životně jinou představu, jak se to hraje, než třeba všichni, kteří hrajou Pantheona. Fuck. Já to mám daleko na účko. Ale jako budu dělat upside-a. Upside-a. Upside-a! A teď to zabijete? Mám. A! Ah. Co se stalo? To nechápu. Aha. Je mi líto, není penta, není lásky. Bum. No prásknou štítem. No, a teď mi tam s tou krávou necháš? Ale já jenom zabiju tady nějaký čovinky a... Neboj, pohoda. Počkej, jak si zabiju krávu? Počkej. Moje kráva. Montebu. Čtyřivé pět fight, až mě nezapomenout. Ty vole, přímo rovně. Tak já zkusím skočit zpátky ještě, asi. Mám ho. A docela damage. Strašně těžký zmáčknout ten heal. Bože. To je opět čák ten heal. Máme úplně plnou volnost tady. Už jsme čtvrtroční kamarádi. Vle. Easy. Já možná stíhám flank. Když skočíš, já jdu za tebou, brachu. Přísahám. Hohoho! Okej, to už se nám nevyplatí, on je one-shotne ten džin. A hlavně má Q a sesko, takže. Okej, damage by bylo docela dost. Tačku v taneček Hydru. Jo, já jsem koupil teďka Black Reaver, protože... Vím, že stejně vyhraju ještě další fight a budu mít další peníze, takže jsem vzal první item, který mě napadl, který jsem tam viděl. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. 23 měsíců je sakra dlouho. Asi jen řeknu díky, ex napilov, kdy bude další sraz, pak Kým potřebuju pěkný. Párty. Ty vole! Ale jako... Ten Pantheon už mi začíná trošku jako, začíná mě to malinko bavit. Mám pocit, že už to jsem schopnej zahrát. Prostě, jako chápeš, je to takový poetický, když někomu flákneš štítem za 2000 a pak ho propíchneš vidličku. A ten kolektor je na něj skvělej. Teda sice tam máš hlavně ten execute damage, jo, nevím jak přesně to počítá, ale je to fajn. Čau.